Dobrý den u nového týdeníku televize Obr. Druhou květnovou neděli dávají děti dárek maminkám. Taková je nejčastější podoba svátku, který je oslavou mateřství a v různých podobách se slaví už od starověku. V Hostinném se konal v Národním domě a návštěvníky vítala starostka Dagmar Sahánková s ředitelkou Zušky Martinou Zemkovou. Pro maminky a babičky je největší dárek ten, který vytvoří sami děti. V Národním domě se o něj postarali děti z místní Zušky. Vystoupili s hudebními představeními. Pomáhali také děti ze zájmového útvaru Domu dětí a mládeže, které připravovali občerstvení. Hráli jim k tomu manželé Jahelkovi ze Dvora Králové. Od 27. dubna je v partnerském městě Bensheim náměstí pojmenované po Hostinném. Stejně pojmenovali Letci i Větroň. Slavnostní akce se účastnil starosta Rolf Richter a zástupci delegace z Hostinného. Požádali jsme starostku města Dagmar Sahánkovou, která se akce zúčastnila, o bližší informace. Tak poslední dubnový víkend se delegace z našeho města vydala do partnerského města do Bensheimu. Tak jako každým rokem jsme byli pozváni na slavnostní otevírání bensheimského vinařského jara, ale hlavním tématem bylo pojmenování jednoho z náměstí v Bensheimu po Hostinném, což nám bylo velkou ctí. Takže v sobotu 27. dubna kolem poledne bylo slavnostně pokřtěno náměstí v Bensheimu po našem městě, po městě Hostinné. Členy delegace z Hostinného překvapila i návštěva potomka bývalých majitelů papíren. A co mě velice potěšilo, této slavnostní ceremonie se zúčastnil i prapravnuk zakladatele papíren v Hostinném, pan Christian Eichmann s manželkou. Víte, že má naše město v Bensheimu letadlo? A také, co mě velmi překvapilo a milé, byla návštěva bensheimského letiště, kde jsem se mimo jiné dozvěděla i to, že po Hostinném je pojmenováno i letadlo, je to sportovní kluzák. Akce s německým partnerským městem budou pokračovat na letošních slavnostech Porciunkule, kdy na oplátku přijedou představitelé partnerského města do Hostinného. Některé děti ve městě se brzy rozloučí s rodiči a čeká je první malá povinnost v životě. Je to nástup do mateřské školy. Zápis se konal 2. a 3. května. Zápis do mateřské školky probíhá na základě vyhlášení, která podle kritérií, která jsou stanovená a jsou řádně vyhlášená, vyvěšená všude na dostupných místech. Děti mají mít hlavně bydliště ve spádové oblasti, to je Hostinné, Černá, Klášterská Lhota. Přijímáme děti i z jiných oblastí. Důležitý je věk dětí. Děti jsou přijímány od 2 do 6 let věku. Pro předškolní děti, to znamená od 5 let, je předškolní vzdělávání povinné. Rodiče mají za povinnost přijít a přihlásit své dítě k řádnému vstupu před školním vzděláváním. Zajímalo nás, jaká byla letos u zápisu účast a jaký je nejrozšířenější věk dětí nastupujících do školky. K zápisu přišlo 45 dětí ve věku od 3 do 5 let. Nejvíce je zastoupen věk 3 let, to přišlo 25 dětí. Potom je tam asi 9 dětí dvouletých, 2 předškolního věku a zbytek jsou děti 4leté. A to už byla poslední reportáž pravidelného týdeníku. Mějte se hezky a naschledanou.